Vítáme vás do dalšího podcastu Autoškoly Nové, dneska s Davidem Jelinkem. Ahoj. Aplauz, já to pes slyším, kam jaký tleská je. Ahoj, děkuji za pozvání. Čau, ahoj, děkuji za pozvání, děkuji. Jak by šouk Jana Krause, ty vole. Víš, jako děkuji za pozvání. Jo, ale děkuji, dobrý. Mám si se dát ještě tleská, je dobrý, OK. David Jelínek je náš mladý borec v pražské pobočce, že jo? Chvilku už, divočák, no chvilku už, jo. 14 měsíců už. 14 měsíců, kamaráde. Tak dlouho už se známe. Ty jo. A my jsme se znali předtím, ne? My jsme se viděli nějak ještě, jak jsi byl v přípravě? My jsme byli v přípravě, no. Tak jsme vlastně se viděli dvakrát na tom seznámení. Aha. A jinak pak jsem měl jít na ten první večírek a to jsem nějak nemohl. Jo. A co jsi dělal, že jsi nemohl na večírek, prosím tě? No, byl nějaký prosinec, jsem zrovna přecházel z té práce do práce. Takže jsi byl na, takhle, přiznej se, ty jsi byl na večírku v té jiné práci ještě. Jako nechci to říkat nahlas, no. Takže ty jsi vybral jako jiný večírek, chápu to správně. Je to možný, je to možný. No, je to asi jasný, že jo, no. Ale nebo to říkat nahlas. Ok, no dobře, ok, tak jo, ale v pohodě, ale nás máš teďka radši. Jasně, to víš. Jo, kde jsi dělal předtím? V pražských službách jsem dělal. Takže pražské služby večírek. Jo, ale já jsem manažera, jsem tam dělal. Jo, takhle. A co to znamená pražské služby? To jako, že, co vlastně, jako, jak jsi sloužil? No, já jsem dělal tam 6 let, tuším, necelých 6 let. A dělal jsem od toho nejmenšího, a to je řidič. Aha. U nich je to ten největší teda. Jo. Nejdřív řidič a pak jsem přestupoval různě. Z různých, jak jsou venku ty popelnice na sklo. Aha. A na papíry, tak já jsem vozil jenom to čistý. Popeláře dělat nebudu, pardon. No, ne, tak popeláři, víš se, promiň, že to skáču, ale jako když začnu stavkovat popeláři, tak se prdeli, vole. Já můžu hasiči stavkovat, dobrý, uhoříme, pár lidí uhoří, vole, jo. Jako jo, ale, jako ale ty vole, jak ti začnu stavkovat popeláři, no tak jako ta metropole jde do prdele. Jako to je pravda, no, ale hlavně to sklo, třeba převážně, ten papír ještě se dá, ale to sklo prostě se nedá zmáčknout a ta popelnice prostě úplně neskutečně, jo. Je plná. Jo, a počkej, a takže ty si jezdil jako kdyby s tím, takže ty jsi dělal řidiče, no, jak má tu ruku. S tou rukou a vyvážel to sklo. Nejezdil jsi nahoru na Chelčického, na Žižkově někdy? Nejezdil jsem po celý Praze, no. Hej, tak já ti řeknu jednu věc, jo. Já jsem se přestěhoval na Chelčického, bracho, je to, já nevím, asi 4 roky, nebo 3 roky, ne. A prostě tam byl ten skladněný odpad a tohleto. Já jsem zmazal okna. A to je stará zástavba baráků, takže takové ty dvojí okna, jako kdo zná ty staré baráky, cihlový, jak to má ty hluboké stěny. A říkám, jo, pohoda, ne. A teďka najednou prostě ležím, jo, a najednou rachot skla, jak kdyby vypadlo úplně všechny ty skla v tom baráku. Jo. Já jsem si úplně posadil, jak v hororu normálně. Tak, jak jo. A já, co se to děje? Já jsem nemohl přijít, co to je, kámo. My si to užíváme. Já jsem to vůbec nevěděl, co to je. Já jsem byl úplně, takhle mi bušilo srdce. A pak už jsem to, já jsem to potom, jako mi to docvaklo. A normálně mi takhle jako hezky chodili budit, tak jako na 7, na 8, jo, tady tyhle ty skleniny. No, to potom magistrát to zakázal už takhle, takže až od 8 to šlo nejdřív. Jo. Ale dřív to šlo od 6:30, tuším. To je super. Kdo to udělal, to magistrátu, to byli hřib, je to jeden z našich, teda dřív, no. Můj kamarád dokonce to zařídil. Tak to je super. A říkal, že od 8 prostě, že to, hlavně lidi si stěžovali, že? A to, docela to chápu, ono jako, když to pustíš z toho, nevím, z těch 5 metrů do toho kontejneru, tak to takže to jsi dělal ty? To jsem taky dělal. A to jsem tě měl rád celkem. No. No, pak jsem dělal právě manažera na třídící lince. Aha. A to chyba bylo. No. Práce super, šéf, super, všechno. Jo, a takže tak počkej, takže a tebe už jako přestalo bavit srát lidi tím, že zvlážíš? Já jsem si řekl, že bych mohl zkusit předat to, co už jsem já odjezdil. Vlastně, odjezdil, nabral ty zkušenosti, já jsem se jezdil kamionem, mezinárodní. Aha. A že jsem si říkal, že bych mohl zkusit předat dál ty informace. A vždycky jsem to chtěl dělat, vždycky jsem někoho chtěl naučit něco. Takže ty jsi jezdil kamionem? Já jsem jí kamionem. Kůrec, jak dlouho jsi jezdil kamionem, kamionáku, kamionovi? No, 5 let. 5 roků jsi jezdil kamionem, po Evropě nebo intra České republice? Tak nějak napůl po Evropě, no takhle. Byl jsem v Itálii, byl jsem v Lucembursku, kousek v Dánsku jsem byl, Německo, Slovensko, Rakousko. Kde jsou nejlepší holky? V Čechách. No to si zrovna jezdil. V Brně. Jo, v Brně. Tam máš manželku o tom. Ne. To je teda z Prahy, ale jinak je ze Slanýho. No, ale jako takhle, nejhezčí holky jsou český Líby. Český Lípy. Český Lípy. Takhle, ze severu. Jo, super. No, to musíme potom vystříhnout pro manželku. Ok, ok. A ty si teďka čerstvě ženáš? Se mnou, jsem od září 30. 30. září čerstvě ženatý a nezměnilo se toho tolik, ale máme k sobě teda blíž než předtím určitě. Jo. S tím souhlasím. Mm-hmm. Sdílíme spolu fakt jakože víc věcí než předtím.
Pro každého to můžu doporučit. Teda. Jo, ať se prostě se zdá. A jak dlouho jste spolu žili předtím, než jste se sezdali? No, to je jako vtipný. No. My jsme se totiž poznali a na Facebooku. To je super. Smím říct. Teda. No, a si můžeš. Po 14 dnech se mi uvolnil po jedný kamarádce byt. Aha. Tak říkám, hele, chceš to zkusit? Takže po 14 dnech, co jsme se znali z Facebooku, tak jsme začali spolu bydlet. Jo. A už 2 roky. No. A přesně vlastně na 13. v září vlastně jsou to 2 roky. Super, úplně, tak ještě jenom gratuluju teda. No, děkuji ti. No, paráda. Slyšel jsem, že ti vykradli auto těsně předtím, než se zoženil. To bylo fakt super, no. Fakt jsme, ráno jsme chtěli jít na anglickou snídaní, kousek, jak jezdíme nad Edenem, to je kousíček, vršilci. A tam vaří anglický kuchař, jakože fakt dobrý. Aha, no, a ráno tak mi dáš tip, jo, protože já hledám restaurace po Praze. Fakt je to hodně dobrý. Nějaký dobrý. Na brunch vlastně. Přišli jsme do lookoutu. A my máme takový super rádio, že když ho vypneš, to auto, tak on dělá to tu ještě na konci. A strašně nás to štvalo, že jo. Tak pak jsme přišli do auta, sedli jsme si a říkám, Máčku, to tě štvalo to rádio, že jsi musela vytrhnout ven. To je něčím. Já jsem nic takového neudělal. Ty jsi byl včera v autě, říkám, no já jsem byl v práci. Tak jsme se koukali sebe a pak říkali, ne, yeah. No, a auto vykradený, jo. A to je blbý, že mi taky párkrát vykradli auto a je blbý, že sedeš do toho auta. A zjistíš to jako za chvilku. Ano. Jo, že se jde do auta a říkneš si, ty vole, tady něco divně, brácho. Jo, prostě, jo, něco tady blbý. Jo, a to je nepříjemný. A víš, co je nejhorší, že já v autě jako mívám hodně věcí. Jo. To je asi drahý a hlavně, ne? Jo, co, no to je jedno, ale prostě věci, co potřebuješ a většinou jsou těm lidem, co to ukradnou úplně k hovnu, jako třeba golfové boty, jo. To je jako výborná věc. Já nechápu, kdo musí být taková paštíka, že ti prostě vezme golfové boty z auta. Jo, ještě, třeba šel na golf. No, rozumíš, jako, v jakém sociálním spektru se může chýbat člověk, který ti vykrade auto a kde ty boty asi jako kdyby nabídne. No. Jo, jako použít ty golfové boty. No, jako, kolik za to jako ty lidi chtějí potom? No, já si myslím, že nevím. Asi tak jako půlgečka, já nevím, perníku asi, nebo já nevím. Jo. Ale každopádně jako fakt úlet. A jako vykradený auto, není to dobrá věc. No, jako. Ale zase dobrý, že tam je aspoň. No ale dobře, ale tak to byly ještě boty, to jsou ještě věci, že jo. Ale my jsme měli tu svatbu a my jsme to den předtím, tak jsme tam měli doklady, že jo. Já teda ne, já měl svoje, že jo. Ale žena tam měla doklady a oni vzali tu peníženku s těmi dokladama. Takže my jsme řešili, jestli nás oddají ten druhý den nebo ne. Že? Jo, a ne, jak to nakonec dopadlo? Jak se takhle jako vdává? Rodný list. Rodným listem, tak to by nikdy v životě nenašel, kámo, tenhle ten dokument. Nikdy. Kámo. My jsme taky pátrali, nebo jsme najít až u mámy ten nakonec. Tak jsme dojeli a volali jsme právě té matrikářce a říkala, hele, v pohodě, přejďte, já už mám stejně vaši občanku obsanou, takže přejďte, přivezmete s sebou ten protokol od policie. A... No, stejně byste si to teďka, paní, jak by se jmenovala paní předtím? Saparová. Paní Saparová, stejně si tu občanku budete teďka mění. Budete nová Jelenová, Jelinková. Ale jako, jako nechci říkat, jo, ale Jelinková zní líp. Že... Já zní to samozřejmě mnohem líp. Jo, je to jako Jelinek je samozřejmě moc krásný český jméno. No. Jo, teďko mám, no a nejlepší na tom je, jak teď učím, tak v autoškole mi přišla studentka, která se jmenuje úplně stejně jako moje žena. Jo. Úplně stejně, Jelinková. A byla to ségra. Bohužel ne, ale úplně stejně. Já říkám, hele, druhá žena, tyjo, to ani možná. Druhá, no jasně. No. Tak teď jsem z vašeho rodu odstranil jednu. Ano. Jo, prostě, a už to je druhá. Se snad množíte, no, nebo co? A doma s ní občas si trošku jako trápím, to se omlouvám teda. Aha. No to je potom srandom, to okoření trošku ten život. Jo, super. Jaké si myslíš, že jsou největší přednosti tebe jako osobnost tebe v autoškole? Jako, co předáváš, jako kdyby ze sebe, jako, že jsem milej, jsem hodnej. Pojď mi trošku něco říct. Byste měli lidi jezdit v autě? Já to mám trošku udělaný jinak, protože jsem vychovaný víc na sociální cítění těch lidí, jak od babičky, tak od dědy, tak převážně od mojí mámy nejvíc asi, za to jí samozřejmě děkuju, ale ona mě srdíčko mám, jo. Ona mě naučila, jak se to dělá, vole, že? Takhle, vole, no jasně. A ona mě naučila vlastně, jak se mám k lidem chovat a když jim něco mám předávat, tak mám mít vlastně s nima soucítit, že jsem mám být v jejich kůži víceméně. A děda mě naučil trpělivost, takže mě jen tak nic nerozhodí. A jak se učí trpělivost? Dlouho. A už trpělivě. Nechci jako být na ženy samozřejmě hnusný, ale u žen je to prostě trošku delší, protože ženy jsou impulzivní. Oni umějí ty situace procítit neskutečně a my muži už máme trošku jako
víc flegmasy, no. Hele, jako já znám taky jako docela dost chlapů, co jsou jako magoři. Jako, jo, jsem jako ulítávají emoce úplně jako do nesmyslu a pak přijdou za 2 minuty a hele, promiň, já jsem tak nemyslel, jo, ale jako to, že ti proklili matku zrovna, jako jo. Jo, takže jako úplně bych to jako, jak chápu, jak to myslíš, jo, že jsou více emocně prožívají, jako více to emocně prožívají, ale chlapi bývají taky jako docela magoři, jako jo. To je pravda, ale říkám, mě to naučila více mě moje rodina a já, když mám toho studenta, může být malý, velký, všechny barvičky, je to úplně jedno. Mm-hmm. Pro mě je to prostě student, který přišel a chce mít ten řidičák a chce to. Když vidím, mm-hmm. že to fakt chce, tak mu dám ze sebe 110, 100 tisíc prostě procent, abych to udělal. Mm-hmm. Pokud vím, že na konci toho základního kurzu, protože dneska to prostě nestačí, tak mu říkám, hele, to potřebuje ještě 2 jízdy a říkám vám, že to budete mít hezky. Mm-hmm. Tak je to pak funguje, že ty zkoušky jsou úplně jiný potom. No a co, jako máš úspěšnou zkoušek? Jak ti to jde na zkouška? No, v posledním měsíci mám 9 z 10. Nekecej! Teďkom poslední, no, tak posledních to vlastně 5 termínů co jsem měl, tak jsem měl vždycky jakože třeba 8 z 9 nebo 3 z 5 třeba. Tak. Jo, jo. Takže potom, když jsem to nějak doplnil, tak je to 8 až 9 z 10. No. Tak to super. Což se docela divím i já, a to spíš podle mě jako vlna. Jo. Pak vždycky oni mají vždycky pak nějaký svůj nějaký erupce na slunci nebo něco takového. A nejde o to, že by autoškola, ale ten student prostě sám o sobě tam přijde a řekne, dneska se necítím, šéf, a říkám, už je to zkouška, ale to vyzkoušíme. Hoď, jo, hele, šéfe, ale vždycky, oni pak vždycky mají... Musím s vámi mluvit, šéfe, no. Teda umím do jinou jedničku. Nějaký takové, ale ne, vždycky přijde a on je vždycky vystresovaný před tou zkouškou, ale jakmile sedne do auta, nadechne se, vydechne, tak půlka z nich to vždycky udělá. Aha. Hele, a stalo se ti někdy, že by za tebou přišel někdy student a říkal, hele, že to kupujete se mnou, dívejte, jo. Jako ptali nechci, se mě už nechci pár. Nechci zadarmo, jo, prostě. Pár se jich mě ptali, jestli se to nedá jako jinak udělat. Říkal, hele, to takhle to prostě nefunguje tady, no. To byste museli jít někam jinam, ale tady tak v té autoškole to prostě ne. To chceme mít na zákon a vás, to chceme tomu čistý, hlavně v klidu, klid na duši, že jo. No, teďka mi zrovna taky psal nějaký, to, protože jako já jsem v tom oboru od roku 2008, že jo. A jsem jako hodně známý, jako už vlastně v Ostravě, kde mám úplně, tam jsem vyrostl 27 let. Jo, a tam jsem vlastně dělal tu autoškolu 7 roků a teďka ji dělám vlastně, pardon. Počkej, ty, no počkej, já počítám, napiš ještě jednou, vole, ten matika nejde, vole. No prostě 7 roků v Ostravě a tady budu, myslím, že 8 už, nebo 9, už jsem v Praze, no, ty vole. 2017, kolik to je? Tak to je blbost. To je 6. 6, 7, 7, 7, 7, no, takže 7 tam, takže já už mám jako kdyby portfolio kamošů a prostě tady jako lidí, jako v Ostravě, v Praze a taky mi píše vždycky, a nejlepší to chodí tady tyhle ty, jak říká, babiš přišlo WhatsAppem, tak mi to chodí Messengerem a víš, no, tak jako kolem 23-30, vole, víš, takové, ahoj, brašku, víš, já bychom se neviděli, víš, frajera z neviděl od střední a víš, manželku, ale ona neumí moc dobře česky, víš, že si by s těma testičkama, jako to, a já říkám, brašku, hele, u mě ne, vole, jako, ale za to jsem třeba rád, a jsou nasraní na mě, ty normálně potom. A to je dobře, to mají být právě taky. No, jakože, víš, že jim nechci pomoct. Ale to jako za mě je to prostě, takhle to nemá být, má to být prostě tak, že ty jdeš na tu zkoušku, ty jsi to jakoby v fúzovkách podle nějakého zákona, ti to umožnili. A je to tvoje osobní volba, že jdeš na tu zkoušku, a tak by to mělo být umožněno za darmo, protože ty tam jdeš podle nějakého zákona, že? No, jasně. Podle peněz. Že? No jasně, no. Tak je tvoje, no. OK, čím ježíš za autem, co máš teďka za káru? No, už mám zase zpátky rapida. Rapidička. Byl teď chudák nemocnej, měli jsme závadu na palivový systému. Ježkovi zraky, to mi nevykládají, myslel 90 papíru, to je ono. No. To je to no, tvoje, jak se tam dostali nějaký ty špony do toho a rozebralo to celý motor. Ale vtip byl, když jsme jeli nahoru s těma, vlastně s tou studentkou po té dálnici do toho kopce a říkám, přidejte víc. No to nejde, tak jsem přidal já nic, říkám, takže, směrovku, předjíždíme, odstavný pruh, doklad. Kamaráde, víš, to myslel 90 tisíc teďka, no. Tady ta legrace. Jako, úplně ulet. Jo, takže my tady vybíráme auta a říkám, víš co, my Zdeněk Fraskevič, šéfík učitelů, vybíráme auta nový, víš, kupujeme a teďka řešíme, jestli 5000 sem, 5000 tam a pak mi přijde ta kefáčko, ne? Říkám, hej ty brdo, tak to jsem fakt jako nezvlád. To je zůstava celá vlastně. No, tak jsme to poslali klukům do depa. A co? No, my jsme jeli v tu Fabii a to bylo super, protože měl vyřívaný zadeček. Vlastně. Zadeček měl vyřívaný. To bylo super, no, a to nemá jako. Ježkovi taky, Jelinkovi. Ale špatný pracovní podmínky. Já jako tomu rozumím, jako chápu, ale my se snažíme to posunout. Ne, jako, hele, za mě je to teďka auto. Teďka je léto.
Jelení zadky si nevyhřívají v létě. To je pravda, ale no. pro mě je to vozidlo, funguje, jezdí to a prostě tak ty studenti by se měli učit na všem, ne na jednom autě. No, teďka mi taky psala jedna studentka, že si změnila auto v Brně a protože tam odešla kára, tak jsme jí dali náhradní vozidlo a nezvládla zkoušky z důvodu toho, že nedávala přednost proti jedoucím správně a nějaké přednosti zprava. A je to smrdené na vozidlo, můžeme za to my, no. To je trošku smutný, ale říkám, jako vyzkoušet si to musí každý. Stejně si koupí potom auto, bude úplně jiný. A úplně vidím první křižovatka, když tam zhasne motor a on řekne, jo, to mě špatně naučili v autoškole. No jasně, no. Hele, super, takže potřebuješ vyhřívanou sedačku, chápu, vyhřívaný volant, šíbr, kámo, loket z okna. To je taky možný, ale vyhřívaný volant jsem snad viděl jenom jednou v životě. Já sám nemám, kámo, vyhřívaný volant v káře. Ani v tom bavoráku není, ani v mojem autě teďka není. Prostě. Ale jsem snad viděl jednou v životě, a to snad na nějakém autosalonu. Aha. A jinak jsem ho v životě neviděl, že by nikdo měl. Tak jsme chudá třída, kámo, musíme si koupit Rolls Royce, vole. Ale to byla Kia, jo? To byla nějaká jako Kia. A tak oni, je pravda, že tam tím směrem jako Japonsko, Čína a tam, oni jako do toho sypou, jako, jo, prostě, peníze, že ten Hyundai vlastně tady sfoukával vlastně začátkem, vlastně, nebo kdy tu začal Hyundai před 10 lety, no, nebo tak nějak, začal sfoukávat tu Škodovku právě tady tou doplňkovou výbavou, že jo, ale potom jako ty auta, že jo, ty motory prostě šly do prdele po 3 letech. No, jako, mamka si teď chce koupit, protože nabízejí 7 let, že jo, a všechno opraví za těch 7 let. Jo. Ale jako není to tak jako nějaká kachnička, jakože za 7 let, jakože, když si, víš co, protože víš, jako máš záruku 7 let, máš na karoserii, máš 3, na motor máš 2, takhle, na převodovku máš 1, jo, oni ti napíšou do reklamy 7 let záruka, ale to je na levé přední zrcátko, ale víš, jak třeba, víš? To mi třeba vůbec jako nedošlo. No tak to se teda rozhodně koukni, protože jako je rozdíl 7 let jako záruka na karoserii. To máš, jak vždycky píšou, ne, na pračkách, ne, už vždycky garantet, 5 let záruka na motor. Na motor, ano. Jo, že to se většinou, jo, protože pak s tímhle se hodně šmelilo právě u praček, že jo, kdysi. No teď to vlastně, jsem slyšel nějaký příběh taky o té pračce a říkal, že jo, jestli si nechce k tomu k té pračce dát nějaký připojištění, to že vždycky teďka zkoušejí všichni alzáci, všichni co připojíš. Že jsou dělali na 2 roky, že pak to umře, že tam nějaký šedítko a že to umře. Aha. Říká, aha, takže chci vrátit, tak chci novou. Víte, co to máme jinak. A to je jedno, jestli si vezmete Indesit, jo, tohle, to. To je jedno, to je všechno zajímavé, jako, jo. Se za 2 roky končí, kupte bráko. Kupte si to. Jo? A my si to kup a pak to vezmeme to na skládku. Ale ten konzum je fakt psycho, no, tady v tomhle tom. A mě ten materiál poslední dobou. Vlastně, to jsou ty materiály. Takže tak. Hele, no nic, tak máš nějakou vtipnou historku jako s lidma v autě? Vždycky to je klasický evergreen téma, ale určitě, se tam všech. Určitě, tak historik je taky pár. Spíš ty hlášky jsou nejlepší asi v autoškole. Jako to občas fakt žeru. Mám tam teď jednu slečnu. Aničku vždycky říká. Minulý týden to bylo z Londýna. A říkám, tak Anička, překážka, šup, směru. A počkej, to Anička je jako jenom jako jméno. Je to její jméno. Je to její jméno, jo? Jako, není to jako, že jak ne, se řekne, tak mám jednou Frantu, jo? Ne, Anička je pak jako real jméno. Ano, jo? Se tak jako jmenuje, Anička. A říkám, překážka, taky objedeme, jo? Směrovka, zrcátko, pak točím volantem, jak jsme se to učili. Jo, tak jsem jako podívala a říká, ale mě nepřekáží. A jsme dále, tak jo. Ale mě to vůbec nepřekáží. Říká, tak si to budu s komisařem. Já bych jako to vyhodala úplně neskutečně. No, a ta první, ale furt, vlastně včera jsme měli tuším jízdu a taky. Někde byla tramvaj a jeli jsme a říkám, tramvaj, tak na ní kouká, teď stojí ještě. Říkám, tramvaj, tak to tam najednou šouplá, tvrdý brzdy, říkám, tramvaj, říká, je ještě daleko a už byla skoro u nás. Říkám, vám to překáží, nebo to vadí, nebo to. A pak kousek zatím byl nějaký chodec, byl na přechodu a nějaká paní a ona se furt točila jako doleva, pak doprava, že nevěděla, jestli chce přejít. Říkám, tak Aničko, chodec, šup, zastavíme a ona říká, teď neví, co chce. Takže tam jako zahledala občas nějaký hlody a pak se jede dál. Říká, no tady to je konec. Teď neví vůbec. Vůbec, no. Má hlášky podobné jak Barunka naše v Radskeviču. Má to taky vždycky zahlásí takovou nějakou pecku. To prdáje. Jako, no. A co se týče historik, tak spíš zajímavosti lidí, co tam mám, než jakoby historky. Ale mám tam jako fakt od všeho. Mám tam lidi třeba známý z podcastů různých, já jsem tam zubní asistentku, takže už mám známý. Máš zubní asistentku v Praze tady,
Pak tam mám učitelku angličtiny, ta tam mě doučila angličtinu. Jo. Jo, ono má placení, ono má jakože... No jasně, že to... Takže to... lidi jako všeho druhu. Učitele volejbalu, tam taky jsem měl mladý kluk, jo. A takhle, on vždycky přišel, on má skoro 2 metry, že jo, metr do šířky. Tak si mu vyhrál sedačku. No, a vždycky říkám, aha, princ, krásně přišel. A on se jmenuje... Ruben, a jestli znáš určitě Dennyho Parťáky, tak to Ruben byl milionář. Uh-huh. Takže vždycky přišel, a Ruben milionář přišel, princ Krasoň na bílém koni, protože přišel jako fakt vždycky to háro úplně, tak vždycky mu říkám. A tak si dneska ti kuci se musí pečovat, no jasně. Jasný, ale on mě na kytaru právě, takže mám učitel na kytaru. Jo, ty tam máš samý učitele. No, všechno. A nemáš tam třeba nějakého normálního klasickou lidového kluka z Ostravy, jo, prostě, nebo něco? Mám a s tím dokonce spolupracujem. Jo? S tím spolupracujem na taky jako pár opravy počítačů a taky jako jenom lehký věci. Uh-huh. Ale mám tam třeba i čirou náhodou právě tu žačku, co se jmenuje stejně jako moje žena, tak ta je zase profesorka na vysoké škole, chemička, a tam zase dává doporučení do zoo, na kakítky, co mu říká. Jo, botanická. Ano, do botanické zahrady. Říká, běžte tam, mají tam invalidní papoušky, že mluví jako fakt blbosti, jsou invalidní. Tak to musím vědět. Takže... To by zašlo taky. Ale víš, že pak ji nasereš třeba, víš, a řekne, víte co, běžte tam do té botanické, tam je super masožravá kytka. Jo, tam, že, a miluje jeleny, vole. A přijdu úplně s něčím jiným, jo. Takže jako to, se žerou. No, a jako co se týče příběhu občas, jsou tam jako ty zajímavý lidi, no. Co se týče vyloženě toho příběhu, tak mám tam kluka, který je taky trošku jako nevýrazný. No, on je výrazný tím, že mu to trošku nejde, ale to se naučíme. To je nevýrazný jako je výrazný pro tebe jako pro učitele. No, jinak toho jako občas už říkám po půl hodině, já snad vystoupím z doma z auta a půjdu domů, to už nemám na tohle nervy. Ale jako snaží se, ale nervy jsou snad božský, snad co mi dal někdo a to je tam občas. Ale... A měl jsi někdy někoho, koho vůbec jako nemohl naučit, že to předal? Ne. Zatím jsi nikoho nepředal? Ne. A máš někoho, kdo ti to neudělal vůbec? Jo. Bohužel mám většinou, jako spíš to jsou, omlouvám se. Když to jako spočítám, tak to jsou třeba 3-4 holky na 2 kluky. Mm-hmm. Jo, ale jde o to, že oni prostě nechtějí jezdit. On dá ten základní kurz a pak říká, já to umím, to přijde na zkoušku, to neudělá samozřejmě, teď se rozhodí, tak si dá teda jednu jízdu radši, dá tu druhou zkoušku, zase o toho rozhodí, protože komisař mu prý vytknul něco, co neudělal. Já souhlasím, protože jsem to viděl taky, že třeba nedal přednost jízdě a pak přijde na potřetí po půl roce a neudělá to, má to úplně. No jasně, a už nejezdí na den a den na metro. No, a to většinou jako u těch kluků, ale to jsou... Prostě, že to mají úplně jako jim to jedno. Pak a holky jsou většinou vystresovaný stejně na té zkoušce a tak, ale chce to prostě jezdit, jo. Jinou radu nemám. A co bys doporučil lidem na zkoušku, když jdou? Koupit si ráno čokoládu. Kočkolády. Ano. Já tomu říkám kočkoláda. A buď horkou, nebo nějakou, co? A co je uklidní. A nechal tak panáka třeba. No, já bych to nevyskoval. Večer předtím asi klidně, jo. Měl jsem jednu studentku, která si večer dala, říkala, asi jsem vzala asi 4 štamprle, pak ráno spala a ráno dýchala teda doma, říkala, a že v pohodě. A udělala zkoušku. Přišla úplně, říkám, buď to udělám, nebo to neudělám. Přišla a úplně v pohodě. Teď jezdí, byla už v Norsku, jsem koukal na Instagram, v Norsku, tyjo, říkám, to porada. A právě má taky motorku, že jo, takže jezdí. A... Jo. No počkej, a ty jsi taky jako kdyby motorkově šílený. Jo, to je znamený přilbat. A nejlepší asi... Dvoukolák. No. A nejlepší příběh, co říkám já vždycky, tak je sraz s mým kamarádem, teď už jako jeden z nejlepších. A mám teda 3 nejlepší kamarády, ale ten je nejlepší. Jo. A přijel jsem na sraz, byl tady nějaký v Praze, zaparkoval jsem, sesedl z motorky, jakhle se rozhlížím. Poprvé jsem tam byl, přijel právě on, takhle se sedl z motorky, jakhle se rozhlížím, dívám se pak na sebe. Čau. Čau poprvé. Taky poprvé. Tak jsme si prošli potom a od té doby už byli na svatbě. Víš, to máš jako, když přijdeš jako kdyby... První láska. Ne, jak přijdeš jako kdyby 3. ledna do fitka, víš. Se koukáš, vole, tyka, všichni mají ručník, vole, nemám ručník, ty vole. Jo, tak nevím, jestli si mám počítat. Poprvé. Okay. Fitnessáci tomu říkají ledňáčci. Ledňáčci. Takže vlastně po lednu odpadnou. Ale jako od té doby... Ale víš, já jsem začal chodit až v březnu, takže.
Aha, aha. Ale taky víš, jako takové, jako, no, ale půjde, to jako dobrý. Já vždycky říkám, že ne, já s tebou půjdu, nebo já s tebou půjdu, a pak, no víš, máš, mě bolí ruce. Ale no, já jsem včera si zdal hodně bench press, jo, měl jsem výtlaky a potřeba mi trošku regenerovat. A doma PlayStationu jíš, palce. Takže tak asi, ale co se týče motorky, tak já se chci vzdělat dál, takže bych nastoupil do autoškoly, aby se, protože to ještě neděláme do budoucna, ale samozřejmě budem. A chtěl bych právě mít tu motorku. Protože do toho chtěl s náma hrábnout vlastně Milan. Já jsem se o tom mluvil. A Milan si nějak spadnul a už nechtěl. On se, to říkal, že se mi, že už to nechce dělat, že se prostě bojí o ty studenty, že to nechce dělat a že to dřív předtím dělal. Ale na jednu stranu už má na to věk zase. Že jo. No tak jako kdyby to tak jako samozřejmě bychom rádi. Já bych do toho šel s ním, protože a zrovna Milan, prostě Milan je prostě Milan. Že? Jo, Milan je super, no. A ty učíš teorii nebo ne? Ještě ne, ale budu dělat zkoušky v září asi. Jdeš na zkoušky, jo. A kam půjdeš na zkoušky? Do Prahy? Tady před komisí nebo Hradec? No, já bych nechtěl do Prahy, já jsem chtěl někam, ale uvidíme. Uvidíme. Každopádně já to právě si právě to spojím s tou motorkou do jednoho, až bych to udělal rovnou na to. Že jsem nechtěl dělat znovu dvakrát testy, když jsem učítal trošku, že to zvládnu, ale... Aha. No tak ty testy veskrze, jako já se na ně podívám teďka po těch letech, co to a jako stejně to dám na kilo. Jako. No. Jo, prostě, takže... To je tam přesně, jo. A tam přesně stačí být v klidu, přečíst si to, když to nechápu, jedu dál a pak se vrátím k tomu, co jsem nezodpověděl. Ale neopravuju to, protože to fakt vás učím spatně. No, jako moje máma říká, neopravuj testy nikdy. No vlastně, žena teď dělá ty testy, já vždycky mi posílá na Messenger, mi pošle vždycky... Já to nechápu, takže to vždycky půl hodiny vysvětluju a pak říkám, aha. Je takhle, my se líbí, vždycky mi posílají taky takhle, tam je chyba. Ano. Jak je možné, že tam je chyba, ti říkám, vole, 100% tam je chyba a já to vole čtu, říkám, není tam chyba, vole. Ne, to musí být, a já říkám, no fakt tam není, je to v pořádku, přečti si to ještě jednou, vole. Jo, a pak mi si zadbali, ty vole, fakt já jsem debil. No včera mi poslala vlastně, Anička mi vlastně poslala, tam byl vlastně zákaz zastavení, že jo, pod tím byla šipka dolů a říká. Tam potom byla otázka, jestli auto může zatím zastavit. A říkám, a co je na té značce dopravní? No zákaz zastavení. No a co je pod tím ještě? A co to znamená? No to... Říkám, a ven. Ale... Raus! Jo. Takže to, ale jako okay. Jinak. Je to fajn. No jako učíme číst značky třeba ze spoda, nevím, jestli znáš to jako... No, že... no, no, jako... Já říkám, nečtěte jednu, kterou vidíte, já vím, že tam je zákaz nebo hlavní, ale čtěte všechny. No, jako dobrá rada teďka právě od kolegy z Autoškola King, taky výborný kanál, tak taky tam právě má radu, čtěte značky od spoda, jo, jako nečumte na značku takhle, ale čumte na značku takhle, jo. Zaseknu se táma. Dobře, jako já to jako podvědomě takhle dělal celý život, ale jako jak jsem to slyšel od něho, jo, tak říkám, tyjo, tak to má logiku, že jo, je to jako dobrá finta, určitě to potom s dovolením použiju taky někde. Souhlasím. Jo, takže číst značky od spoda je určitě fajn. Zdravíme kolegu. Jo? Okay. Ale jako říkám, jo, do budoucna bych chtěl třeba i nákladňáky. Ale to je dál. Jako dálka. Je dál. Musíme hele, to koupíme, koupíme jako kus plác z toho Václavského náměstí. Tam dole. Když tam, to by koukali. Někde. Když tam to vykoupíme, tak to koupíme. A tam zaparkujeme ty nákladňáky a pohoda. Myslím, že dobrý. Hlavně do té krakovské by se vešel třeba. No jasně. Do toho, do těch podzemek tam. Jo, v krakovský. To je sranda. Jo. OK, no tak to je fajn. Vlastně pravda, teorie vlastně učím, ale to jenom tu údržbu. Jo, ty učíš tu údržbu. Ano. A to mě baví, tam mě teda fakt baví. A dřív... Je to, tam máš publikum, že jo? Jasně, je to, jasně. Máš tam 5 lidí, že jo? Prostě ty tam učíš, prostě je to pěkný. Za začátku jsem měl strašný problém. Vlastně hodinu a nebo vlastně 2x45 minut, že jo? S přestávkou případně, to je věc jiná, ale měl jsem dlouho problém s tím, že jsem nevěděl, co tam říkat. A teď se tam nevejdu občas, jo. Taky jsem to takhle, jako když jsi učil třeba trenažéry, jo, na Ostravě ještě, tak jsem taky jako nevěděl, co a pak jsem prostě přetahoval normálně. Tak prostě, mám stejný problém. Ono se to jako kdyby nabaluje a ještě to bych mohl říct, jo, a tohle to. No, ono to je jako, to je ta doprava jako taková, ta bezpečnost té dopravy a třeba i tady ta technika, jako když o tom potom jako kdyby víš a víš, tak se na to prostě strašně hodně nabaluje. A když to lidi se ptají, že jo, takže to prodlouží taky. A pak máš problém se do toho vrátit do toho občas, jako vejít, no. To je nepříjemný. OK, takže tvoje cíle jsou jasné, teďka udělat si motorky, jo? Yes. Hlavně naučit ženu na motorce, já budu dělat konc řidičák, takže ji budu v tom podporovat a pomůžu. A co máš za mašinu? Já mám Hondu CBF 600, to Horneta, starýho ještě, jo? Takže bez ABS a nějaký ty, takže prostě starou klasiku ještě. A ženě uvidíme, co ještě koupíme. A už jsi to spadnul?
Spadl se dvakrát. Už jsi spadl dvakrát? Jednou na parkovišti jsem byl na STKčku a zastavil jsem a tam byl kopeček, jsem to nepřevážil a bum. Mm-hmm. A po druhý jsem nekoukal dopředu, kamarád zastavil, ničeho nic a já jsem nekoukal jsem se dopředu. Jsi skoukal na svaly, vole. Ale jako, to bylo fakt 10 km v hodině. Kamaráda taky, tak to vždycky ano. Ale 10 km v hodině ta rychlost a jenom se překlopilo. No. Ale tak jako to je furt, že dobře, že padáš jako v takových rychlostech, kdy si nenabiješ držku. Ale vždycky jako. To je jako fakt minimál, ale jakože jinak jsem nespadl. Já se jezdím spíš jako na pohodu, než na rychlost. No super, takže tě máme vytěženýho, takže prostě mladý, sympatický, nově budující pan učitel, 14 měsíců u nás teďka. Ano. OK, lidi tě milují, jo. Doufám. Muži chtějí být jako ty, ženy chcou být s tebou. Snažím se být hlavně v klidu a hodnej, že? Jo. A co nebudu křičet. Až potom na tom konci vždycky, si děláte ze mě srandu, musíte jít rychle, jedu. Takže jo, ale recenze máš super, takže určitě doporučujem. Jo. Děkuji. Tady pan Jelené. OK, hele, děkuji, že jsi přišel, měj se fajně. Taky. A co ti jezdí. Jo? Taky. Mějte se fajně. Čau.